Výdejník VS Trio Vivpou uspokojí i toho nejnáročnějšího zákazníka, jelikož nabízí svým uživatelům hned 3 možnosti výroby vody. Studenou, horkou a sodu. Může se pochlubit velmi zajímavým designem, robustní konstrukcí a kvalitním dílenským zpracováním. Materiály z tvrzeného plastu, které byly použity na výrobu povrchu přístroje, zajišťují jeho dlouhodobou životnost a odolnost. Chladicí rezervoáry, vedení a prvky na výrobu sody jsou z potravinářské nerezové oceli. Soda je vyráběna průtokovým systémem, který je velmi rychlý a efektivní. Nemusíte proto čekat, než se voda namíchá. Velkou výhodou je i umístění tlakové láhve CO2 do samotného těla přístroje. Chladicí a ohřívací rezervoáry jsou schopny svým nemalým obsahem uspokojit velké množství zákazníků.